Editaci všech číselníků smí provádět pouze uživatel s nastavením správce systému OCEP v číselníku pracovníků. Okno číselníku se zobrazí z hlavního okna, menu číselníky, volbou obory fakturace. Obory fakturace umožňují například dělit faktury podle druhu činnosti firmy nebo podle středisek. V tabulce v horní části okna je aktuální seznam oborů pro fakturaci. Před vlastní položkou v tabulce je zaškrtávací rámeček, jehož volba určuje výchozí přednastavení do nově vytvářených faktur. V číselníku můžeme přidávat nové položky tlačítkem v levém dolním rohu, z kontextového menu na tabulce nebo kombinací kláves Ctrl+N. Vedle tlačítka Nová položka je tlačítko Odstranit, které umožní smazat z databáze aktuální záznam nebo více označených záznamů. V detailu pod tabulkou je možno měnit kód oboru a jeho popis. Zaškrtávací rámeček, implicitní výběr oboru na faktuře, duplikuje zaškrtnutí před položkou v tabulce. Tlačítko OK potvrdí provedené změny a uloží je do databáze. Tlačítko Storno zruší všechny aktuálně provedené změny.